Doufám, že i první prázdninový večer odstartujete společně s našimi VIP zprávami. Dobrý večer. A dnes začneme narozeninami. Kapela Turbo slaví 30 let od svého vzniku. Oslava nebude jedna, ale budou jich rovnou desítky. A to z toho důvodu, že první deska Turba vznikala během celého roku 1981. Proto se kapela rozhodla slavit na svých koncertech během celého letošního roku. Zhruba 80 koncertů za letošní rok a na každém z nich oslava 30 kapely Turbo. Jeden z nich už byl přeci jen výjimečný. Byl u Plzně, kde členové kapely bydlí. Dělali jsme speciální koncert v Příchovicích na ostrově za Plzní u Přeštic. Bylo to moc fajn a lidi se určitě velice dobře bavili. Takže veškeré ty koncerty letos, co hrajeme, tak jsou k 30. výročí Turba. Kapela za svou 30-letou kariéru odehrála tisíce koncertů. Na ty největší členové kapely zavzpomínali v pražské Lucerně, kde si přebírali i slavíky. Turbo hráli i s kapelami světové velikosti, jako jsou třeba Smokey, Suzy Quatro nebo Nazareth, na které mají vůbec nejzajímavější vzpomínky. Když my jsme ráno odcházeli spát, tak oni v baru seděli. A když jsme přicházeli na oběd, tak oni už tam dávno seděli a byli fakt pěkně odvázaný a ty koncerty byly takový uvolněný. Turbo ale netěží po 30 letech jenom ze svých největších hitů, jakými jsou Hráč nebo Chtěl jsem mít, ale připravují novinkové album. Malinko je to takový tvrdší, lehce šmrnclý tou moderním soundem. Prostě to Turbo je v omeleckých písničkách, v tom pokračujeme a v tom budeme pokračovat dál. Na nové album se můžou fanoušci Turba těšit ještě letos. Vyjde na podzim, tedy přesně 30 let poté, co Turbu vyšla úplně první deska. Bára Hlaváčková, Televize Prima.